Dnes se to sešlo tak, že je program, který je zaměřený především na sestry, ale věřím, že i bratři budou mít z něho užitek. A zároveň je to také sobota, která je první sobotou po takzvaném Dni matek, který se v podstatě slaví na celém světě. Protože se díváme na maminku jako na dar, který nám dal Pán Bůh. A v červnu zase mají svátek tatínkové. I oni jsou darem od Pána Boha. A maminkám tedy dnes patří chvíle, která běžně patří dětem. To jsou děti maminkám. Usměj se malinko na svoji holčičku, potom spolu půjdem třeba světa kraj. Dej si ty, má mámo, milá, tam je raj. Poslouchej, maminko, poslouchej písničku, zpívaj srdíčko pro svoji mamičku. Za vše, co jsi dala svému dítěti, ze srdce mi píseň díku vyletí. Ať jsi velký nebo malý, nebo akorát, Bůh tě má rád. Ať jsi tlustý nebo hubený, nebo akorát, Bůh tě má rád. On tě miluje, když se těšíš, tě miluje, když brečíš, tě miluje, když si hraješ, tě miluje, když spíš. Vypadáš, Bůh tě má rád. Ať jsi velký nebo malý, nebo akorát, Bůh tě má rád. Ať jsi tlustý nebo hubený, nebo akorát, Bůh tě má rád. On tě miluje, když se těšíš, tě miluje, když brečíš, tě miluje, když si hraješ, tě miluje, když spíš. Je to jedno, jak se cítíš a jak vypadáš. Bůh tě má rád, tak dej mu chválu. Bůh tě má rád, tak dej mu chválu. Bůh tě má rád i tebe, i tebe, i tebe, i tebe, i Povstaneme ke čtení z Božího slova. Budu číst z Izajáše 40. kapitoly, verše 28. až 31. Což pak nevíš, což pak si neslyšel? Hospodin, Bůh věčný, stvořitel končin země, není zemdlený, není znavený, jeho rozumnost vystihnout nelze. On dává zemdlenému sílu a dostatek odvahy bezmocnému. Mladíci jsou zemdlení a unavení, jinoši se potácejí, klopítají. Ale ti, kdo skládají naději v Hospodina, nabývají nové síly, vznášejí se jak orlové, běží bez únavy, jdou bez umdlení. Ich freue mich sehr, dass ich heute bei euch in Prag sein darf. Těším se velmi z toho, že mohu být dneska společně s vámi v Praze. Pavla hat schon angedeutet, ich soll ein bisschen was von mir erzählen. Sestra Pavla už předeslala, že bych měla možná něco málo také povědět sama o sobě. Ein bisschen kann man 51 Jahre eigentlich nicht so schnell erklären. Trošku se nedá povědět o 51 letech. Aber ich denke, was wichtig ist, ist, dass ich mit 17 Jahren Gott kennengelernt habe. Myslím, že ale důležité je to, že jsem v 17 letech poznala Pána Boha. Und er hat aus einem jungen Mädchen, das depressiv war und viel traurig,
A Pán Bůh z dívenky, která byla zahlcena mnoha depresemi a plná smutku, eine sehr glückliche Frau gemacht. Udělal šťastnou ženu. Und ich denke, das, was ich euch heute erzählen möchte, das wird euch auch helfen. Věřím tomu, že to, co vám chci dneska povyprávět, vám pomůže také. Ich bin eine Frau der Praxis. Jsem ženou z praxe. Ich arbeite jetzt schon über 16 Jahre im Krankenhaus Waldfriede. Pracuji už více než 16 let v nemocnici ve Waldfriede. Und dort bin ich Seelsorger. A tam pracuji jako duchovní. Wann geht man zu einem Seelsorger? Kdy lidé vyhledávají duchovního? Wenn man traurig ist. Když jsou smutní. Und wie gehen die Leute raus vom Seelsorger? A s jakou odcházejí po setkání s duchovním? Hoffentlich ein bisschen glücklicher. Doufám, že o něco šťastnější. Und so bin ich dankbar, dass heute die Sonne scheint und ich viele glückliche Gesichter sehe. A tak jsem šťastná, že dneska svítí sluníčko a já mohu vidět mnoho šťastných obličejů. Ich wäre nicht Gabriele Stangl, wenn ich euch nicht eine Geschichte mitgebracht hätte. Nebyla bych Gabriele Stangl, kdybych vám sebou nepřivezla jeden příběh. Ich liebe Geschichten. Mám moc ráda příběhy. Besonders wenn es wahre Geschichten sind. A zvlášť ty, které jsou pravdivé. Und diese Geschichte soll sich abgespielt haben in Österreich. Tento náš příběh se měl odehrát v Rakousku. Aber sie könnte genauso gut in Tschechien passiert sein. Ale stejně tak dobře se mohl odehrát i v Čechách. Ihr wisst vielleicht noch, dass es, bevor es elektronische Bahnschranken gab, es Männer gab, die das machten. A vy možná víte, že předtím, než jsme měli závory u vlakového přejezdu elektronické, tak existovali muži, kteří ty závory spouštěli a zase vytahovali. Das war jetzt lang erklärt. To bylo dlouhé vysvětlení. Ja. Dieser Mann wohnte in einem kleinen Häuschen direkt an einem Übergang, wo der Zug fuhr, ohne Schranke. A tento muž, o kterém chci vyprávět, bydlel v malém domečku u jednoho přejezdu, kde jezdil vlak a nebyly tam právě závory. Und seine Aufgabe war, zweimal am Tag die Autos vor einem Zug zu warnen. Jeho úkolem bylo dvakrát denně varovat auta před tím, že jede vlak. Am Tag hatte er eine Fahne, mit der er die Autos warnte. A přes den používal vlajku, se kterou vlál a upozorňoval tak auta. Und in der Nacht eine Laterne, mit der er die Autos warnte. A v noci používal lucernu, se kterou mával, aby upozornil. Ihr seht also, die Geschichte ist alt. A jak vidíte, je ten příběh opravdu starý. Aber gut. Ale dobrý. Es war November und es war kalt und nass. Bylo to v listopadu a byla zima a bylo hodně vlhko. Und unser guter Mann ging um 6 Uhr abends das erste Mal mit seiner Laterne die Autos warnen. A náš dobrý človíček šel poprvé v 6 hodin večer se svou lucernou varovat auta. Und dann kam er nach Hause und legte seinen Mantel ab. A vrátil se poté domů, odložil si kabát. Machte Tee. Udělal si čaj, drehte das Radio an, zapnul rádio und las die Zeitung. A začetl se do novin. Und er schlief jeden Abend ein bis 9 Uhr. A usnul a bylo to tak každý den, spal až do 9. Manchmal war es auch 10. A někdy spal až do 10. Aber Zeit genug, denn der Zug kam erst um 11. Ale času bylo dost, protože další vlak přijížděl teprve v 11 hodin. Aber an diesem Abend, da wachte er erst auf eine Minute vor 11. Tento večer ale se probudil teprve jednu minutu před 11. Er wurde panisch. Byl spanikařil. Aber er hatte ja noch eine Minute. Ale měl ještě jednu minutu čas. Und so sprang er in seine Stiefel. A tak vskočil do svých vysokých bot. Warf seinen Mantel um. Přehodil si kabát. Setzte seinen Hut auf. Nasadil si svůj klobouk. Packte seine Laterne. Vzal svoji lucernu. Und lief zu der Stelle, wo er die Autos warnen sollte. A běžel na to místo, kde měl varovat auta. Und tatsächlich, da kam schon ein Auto. Skutečně tam nějaké auto přijíždělo. Scheinwerfer leuchteten hell. Die Lichter vom Auto. Ta světla toho auta ozařovala.
Und er nahm seine Laterne und er schwenkte sie. A on zdvihl svou lucernu a začal s ní mávat. Aber das Auto wurde nicht langsamer. To auto ale nespomalilo. Und auf der anderen Seite kam der Zug. A z druhé strany začal už přijíždět vlak. Und er versuchte, das Auto aufmerksam zu machen. A on znovu a znovu mával tou svou lucernou, aby auto upozornil. Aber das Unglück passierte. Ale došlo k neštěstí. Auto und Zug krachten ineinander. A srazili se auto a vlak. Und vier junge Leute fanden den Tod. A čtyři lidi našli smrt ten večer. Es kam zu einer Gerichtsverhandlung. A došlo na soudní jednání. Und man besprach alles über viele Stunden. Bylo proneseno mnoho slov, hovořili o tom dlouhé hodiny, co se stalo. Und das Urteil sagte, dieser Mann ist unschuldig. A výsledek, s jakým to jednání skončilo, rozsudek zněl, ten muž je nevinný. Er war zwar spät, aber nicht zu spät. A přišel sice pozdě, ale nepřišel příliš pozdě. Und schließlich hatte seine Laterne auch leuchten lassen, geschwenkt. A on také nechal svítit svoji laternu, pohyboval s ní. Er ist frei. On je osvobozen. Und alle Leute in dem Saal waren so froh, dass dieser liebe Mann frei war. Všichni lidé v sále tenkrát ulevilo se jim, že tento muž byl osvobozen. Die Menschen gingen aus dem Raum. Ti lidé se rozešli. Und unser Mann saß da und weinte bitterlich. A ten náš muž tam seděl a hořce plakal. Und der Rechtsanwalt kam und sagte, warum weinen Sie? Sie sind frei. A právník za ním přišel a říkal, proč pláčete? Vždyť jste osvobozen. Sie haben doch nichts falsch gemacht. Přece jste neudělal nic špatně. Ja, sagte er, das ist richtig. A on říká, ano, máte pravdu. Ich war da und schwenkte die Laterne. Já jsem tam byl a mával jsem svoji lucernou. Aber ich habe vergessen, das Licht anzuzünden. Ale já jsem zapomněl v té laterně rozsvítit světlo. Das Licht anzünden. Rozsvítit světlo. Freude ist wie das Licht im Leben. Radost, to je jako světlo v našem životě. Die Freude im Christentum, die wird aber so oft vergessen. A radost v našem křesťanství bývá žel často zapomínána. Und ich habe mich gefragt, welchen Stellenwert die Freude im Leben eines Christen hat. A já jsem se ptala sama sebe, jaké místo má radost v životě křesťana. Wir lieben es, wenn unsere Kinder lachen. My to máme moc rádi, když se naše děti smějí. Kinder lachen ein paar hundert Mal am Tag. Děti se jsou schopny smát stokrát za den. Für sie ist etwas ganz Normales, glücklich zu sein. Pro ně je to úplně něco normálního, být šťastné. Und wir? A my? Haben wir vielleicht ein schlechtes Gewissen, wenn wir glücklich sind? Máme snad špatné svědomí z toho, když jsme šťastní? Das kann doch nicht sein. To přece nemůže být pravda. Die Freude im Herrn ist unsere Stärke. A radost v Pánu, to je naše síla. Das muss jeder sehen. To musí přece každý vidět. Das kann ich nicht verbergen. A to nemohu schovat, skrýt. Gott gibt den müden Kraft. Pán Bůh dává sílu unaveným. Und Stärke genug den Unvermögenden. A posiluje toho, kdo nemůže. Er gibt uns Kraft, dass wir auffahren mit Flügeln wie die Adler. Dává nám sílu, abychom dostali křídla podobně jako orlové. Dass wir laufen und nicht müde werden. Abychom běželi a nebyli z toho unavení. Dass wir wandeln und nicht matt werden. Abychom chodili a nebyli z toho zničení. Vergiss die Freude nicht. Nezapomínejte na radost. Freude und Liebe ist das, was uns Christen auszeichnen sollte. Radost a láska je něco, co by mělo být znamením všech křesťanů. Und das sage nicht ich, das sagt Paulus. Neříkám to já, říká to apoštol Pavel. Wie kommt es, dass so viele Menschen keine Freude im Leben haben? Jak je to možné, že tolik lidí radost v životech nemá? Freudlosigkeit entsteht aus Frustration. A nedostatek radosti souvisí někdy s frustrací. Vielleicht auch aus Angst. Možná také se strachem. Aus einer negativen Lebenshaltung. A s negativním životním postojem. Aus einem falschen Selbstbewusstsein. A s falešným chápáním sama sebe.
Und vielleicht weil wir uns wertlos fühlen. Možná také proto, že neznáme svoji vlastní hodnotu. Aber muss denn das so sein? Musí tomu tak ale být? Tja, das Leben wäre so einfach, wenn ich keine Probleme hätte. Život by byl přece tak jednoduchý, kdybych neměl žádné problémy. Aber gibt es das ein Leben ohne Probleme? Je to ale možné žít život bez problémů? Oh ja, es gibt ganz viele Menschen, die kein Problem haben. Určitě existuje spousta lidí, kteří nemají žádný problém. Sie liegen da draußen auf dem Friedhof. Leží tam venku na hřbitově. Und mit denen möchte ich jetzt noch nicht tauschen. A musím vám říct, že já bych s nima teď ještě neměnila. Ein Mann fuhr in einem Zug. Jeden muž jel vlakem. In einem Abteil. V jednom kupé. Und ihm vis-à-vis saß ein Ehepaar. Im vis-à-vis, gegenüber. A jemu naproti seděl jeden manželský pár. Und die Frau schimpfte die ganze Zeit. Ta žena si stěžovala, nadávala po celou dobu. Der Mann starrte in seine Zeitung und tat so, als würde er nichts hören. Ten muž civil do svých novin a dělal, jako kdyby nic neslyšel. Irgendwann einmal ging die Frau aus dem Abteil hinaus. A v jednu chvíli ta žena opustila ono kupé. Und unser Beobachter fing ein Gespräch mit diesem armen, bedauernswerten Mann an. A ten náš pozorovatel, muž, začal rozhovor s tím mužem, který si zasloužil politování. Wo fahren Sie hin? Was haben Sie vor? Was machen Sie beruflich? Kam jedete? Co máte v plánu? Jaké je vaše povolání? Und der Mann erzählte ihm, dass er eine Fabrik hatte. A ten muž mu vyprávěl, že má továrnu. Und dann sagte er, Ihre Frau ist wohl auch geschäftlich tätig. A ten náš muž mu říká, a vaše žena je tam jistě také zaměstnaná. Oh ja, sagte er, sie arbeitet in der Produktion. Ano, ano, ona pracuje v produkci, odpověděl. Sie produziert ihr eigenes Unglück. Ona vyrábí své vlastní neštěstí. Das kann alles passieren. To vše se může stát. An vielem, was uns traurig macht, sind wir selber schuld. A na mnohé, co nás trápí, si často zaviňujeme sami. Viele Probleme lösen sich von alleine, wenn wir einfach genug Zeit haben. Mnohé problémy se jednoduše vyřeší sami, když na ně máme dost času. Aber wie gehen wir mit unseren Problemen um? Jak ale zacházíme se svými problémy? Was machen wir mit unseren Sorgen? Co děláme se svými starostmi? Ich kann mich an eine Patientin erinnern. Vzpomínám si na jednu pacientku. Sie kam zu uns, weil sie ein böses Geschwür in der Brust hatte. Přišla k nám, protože měla škaredý nádor na prsu. Sie sollte operiert werden, aber sie hatte furchtbare Angst. Měla být operována, ale měla z té operace obrovský strach. Und wir haben alles getan, um dieser Frau die Angst zu nehmen. Udělali jsme všechno proto, abychom té ženě její strach vzali. Aber es war nicht möglich. Bylo to ale nemožné. Sie ist von einem Krankenhaus zum anderen und immer wenn der OP-Termin nahte, dann ist sie wieder davon gelaufen. Byla už v několika nemocnicích, ale vždycky, když se přiblížil datum operace, tak utekla. Dieses böse Geschwür war der Grund dafür, dass sie sterben musste. A ten zlý nádor byl důvodem toho, že jí čekala blízká smrt. Sie hätte leben können, aber sie hatte zu viel Angst, eine Sache anzupacken. Ona mohla žít, ale měla velký strach, tu věc uchopit. Was machen wir mit unseren Problemen? Laufen wir davon? Co děláme my s našimi problémy? Utíkáme před nimi? Oder reden wir sie kaputt? A nebo o nich mluvíme tak dlouho, až je vymluvíme? Oder fressen wir sie hinein? A nebo se jimi zžíráme uvnitř? Wir kennen dieses Wort Angst frisst die Seele auf. My známe jistě slovo, že strach požírá naši duši. Aber Probleme sind nicht dazu da, dass sie uns zerbrechen. Problémy tady ale nejsou k tomu, aby nás zlomily. Sondern durch Probleme sollen wir weiterkommen im Leben. Sollen weiterkommen. Sie sollen uns vorwärts bringen im Leben. Ale problémy jsou tím, co by nás mělo vést v našich životech kupředu. Probleme machen Angst. Samozřejmě problémy nahánějí strach.
Und Angst ist eines der mächtigsten Gefühle auf dieser Welt. A strach je jeden z nejmocnějších pocitů na tomto světě. Aber es gibt noch ein Gefühl, das viel mächtiger ist. Existuje ale pocit, který je ještě mnohem mocnější. Und das ist Vertrauen und Glauben. A to je důvěra a víra. Jesus wurde einmal gefragt, als die Apostel ein bestimmtes Problem nicht lösen konnten, was er ihnen sagen kann. Ježíš byl jednou dotazován, když učedníci řešili určitý problém, se kterým si nevěděli rady, a ptali se ho, co jim může říct. In Matthäus 17, vers 20 sagt er, o Matouše v 17. kapitole ve 20. verši říká, wenn ihr Glauben hättet wie ein Senfkorn, když budete mít víru jako zrno hořčičné, dann würdet ihr zu diesem Berg sagen, hebe dich von da nach dort, pak řeknete té hoře, pohni se z onoho místa na jiné, und nichts wäre euch unmöglich. A nic pro vás nebude nemožné. Glaube wie ein Senfkorn. Víra jako zrno hořčičné. So wenig, so klein. Tak málo, takové malinké semínko. Aber so ein Senfkorn kann ein riesiger Baum werden. Hořčičné semínko dokáže ale vyrůst v obrovský strom. Und so ist es mit unserem Vertrauen und unserem Glauben. Tak je to také s naší vírou a naší důvěrou. Auch mein eigener Glauben hat ganz klein angefangen. I moje víra začala jako úplně malinká. Oh, vielleicht war er sogar noch kleiner als ein Senfkorn. Možná, že byla ještě menší než hořčičné semínko. Aber Gott hat es wachsen lassen. Ale Pán Bůh ji nechal vyrůst. Und heute ist er schon ein recht kräftiger Baum. A dneska je to opravdu silný strom. Jesus sagt auch an der gleichen Stelle in Kapitel 21. Pán Ježíš na jiném místě u Matouše v 21. kapitole říká, so ihr glaubet und nicht zweifelt. A věřte a nepochybujte. So sagt ihr zu dem Berg, stürze dich ins Meer. A když řeknete té hoře, vrhni se do moře. Und es wird geschehen. A ono se to stane. Und alles, was ihr bittet im Gebet, es wird, und ihr es glaubet, werdet ihr es empfangen. O všechno, co prosíte v modlitbě a věříte tomu, to všechno dostanete. Verše 21 a 22. Das ist natürlich ein Bild. Samozřejmě je to obraz. Denn es wäre unsinnig, Berge zu versetzen. Protože by nedávalo smysl přemisťovat hory. Ich bin mir ganz sicher, dass die Berliner dann die Alpen in Berlin hätten. Jsem si jista, že Berlíňané by potom měli Alpy v Berlíně. Aber kdyby das, to bylo možné. Das ist damit ja auch nicht gemeint. Ale to tím určitě není míněno. Der Berg, das sind die Probleme, die wir haben im Leben. A ta hora, to jsou problémy, které máme my v našich životech. All das, was uns belastet und Angst macht. Všechno to, co nás zatěžuje a nahání nám strach. Und im Glauben können wir es zulassen, dass Gott es ins Meer wirft. A ve víře můžeme připustit to, že to Pán Bůh vrhne do moře. Ins Meer der Vergessenheit. Do moře zapomnění. Ein großes Meer. Obrovské moře. Ein tiefes Meer. Hluboké moře. Und alle zwei Meter ist ein Schild angebracht. A každé dva metry je v něm určitá cedule. Wisst ihr, was da drauf steht auf dem Schild? A víte, co na té ceduli stojí? Hier ist das Angeln verboten. Tady je rybaření zakázáno. Es ist so wichtig, dass wir die Probleme bei Gott lassen. Je tak důležité, abychom naše problémy nechali u Boha. Wir sollen sie nicht immer wieder hochnehmen und auspacken. Nemáme je vždy znovu a znovu vytahovat, rozbalovat. Manchmal nehmen wir unsere Probleme und betrachten sie von allen Seiten. Někdy své problémy vytahujeme a ze všech stran si je prohlížíme. Und wir werden nicht müde darüber zu weinen. A my nejsme unaveni, když nad nimi pláčeme. Und es kostet uns so viel Kraft. Stojí nás to tolik síly. Und besonders wir Frauen neigen dazu, Probleme besonders lange zu betrachten. Obzvláště my ženy k tomu máme sklony dlouho se zabývat svými problémy. Das liegt in unserer Natur. A je to součást naší přirozenosti. Und unsere Natur ist sehr gut. A naše přirozenost je velmi dobrá. Aber hier können wir lernen. Ale tady se můžeme učit. Es ist so wichtig, dass wir die Probleme bei Gott abgeben und nicht wiederholen. Je tak důležité, abychom své problémy odevzdávali Bohu a nešli si pro ně zpátky.
Wir können also sagen, dass das Vertrauen und der Glaube eine ungeheure Kraft hat. Můžeme říct, že víra a důvěra nám dává obrovskou sílu. Es ist eine Kraft, die Gott uns zur Verfügung stellt. Je to síla, kterou nám dává Pán Bůh k dispozici. Wir können sie durch Anwenden immer stärker machen, wie Muskeln. Tím, že ji budeme používat, může ta síla zesilovat, podobně jako svaly. Je öfter ich meinen Glauben einsetze, desto stärker wird er. A čím častěji nasadím svou víru, použiji ji, tím silnější se stává. Vertrauen ist also wie diese Adlersflügel. Důvěra, to je jako ta orlí křídla. Ich finde dieses Bild wunderbar. Věřím tomu, že ten obraz je nádherný. Gott hat es gegeben, da muss es wunderbar sein. Pán Bůh nám ho dal a tak to musí být nádherné. Wenn ich Flügel bekomme, dann kann ich mich in die Luft hinaufschwingen. Když dostanu křídla, dokážu vylétnout do vzduchu. Und von ganz weit oben kann ich auf meine Probleme schauen. A na své problémy se mohu dívat pěkně z výšky, z hora. So wie Gott auf meine Probleme schaut. Stejně tak, jako se na mé problémy dívá Bůh. Und dann sehe ich auf einmal, so schlimm sind die gar nicht. A pak najednou vidím, že tak hrozné nejsou. Gott ist doch viel größer als mein Problem. Pán Bůh je přece mnohem větší než můj problém. Und alles wird gut. A všechno je zase najednou dobré. Gott hätte auch sagen können, ich gebe dir Kraft, dass du dich wie ein Maulwurf in die Erde gräbst. Pán Bůh mohl použít také jiný obraz a říct si, já ti dám sílu, se kterou se zahrabeš pod zem jako krtek. Aber da würdest du nichts anderes als Dreck sehen. Ale tam bys neviděl nic jiného než špínu. Das würde deine Situation nicht besser machen. To by tvou situaci nezlepšilo. Komm dem lieben Gott ein Stückchen näher. Běž Pánu Bohu, svému Bohu trošku naproti. Heb dich auf Adlersflügeln ihm entgegen. Pozdvihni se na orlích křídlech jemu vstříc. Wenn wir gelernt haben, uns zu sorgen, dann können wir auch lernen zu vertrauen. Jestliže jsme se naučili dělat si starosti, Jesus, pak se také můžeme naučit důvěřovat. Jesus hat gesagt, ich bin gekommen, dass ihr ein Leben in Fülle habt. Ježíš řekl, já jsem přišel, abyste měli život v plnosti. In Galaterbrief, Kapitel 5, Vers 22. V listu Galackým v 5. kapitole a tam ve verši 22. Da steht, dass die Frucht des Heiligen Geistes Liebe, Freude, Friede, Geduld, Freundlichkeit, Güte, Glaube, Sanftmut und Beherrschung ist. Se dočítáme, že ovocem ducha je láska, radost, pokoj, tichost, dobrotivost, dobrota, krotkost, střednost. Pamatuju si to kralicky. Děkuji za pochopení. Sehr gut. Wir reden meistens nur über die Selbstbeherrschung, stimmt's? My nejčastěji hovoříme o sebeovládání, je to pravda? Die macht uns am meisten Probleme und deswegen reden wir besonders oft darüber. Sebeovládání nám dělá nejčastější potíže a proto o něm taky nejčastěji mluvíme. Aber wir haben einen Apfelbaum zu Hause und ich glaube nicht, dass der Apfelbaum sich anstrengen muss, eine Frucht zu bringen. My máme doma jabloň a já si nemyslím, že ten strom se nějak namáhá proto, aby nesl ovoce. Ich gieße ihn. Já ho zalévám. Er bekommt Dünger. On dostává hnojivo. Die Sonne scheint, der Regen fällt. Svítí na něho sluníčko, padá na něj déšť. Und der Wind schüttelt an seinen Ästen. A vítr provívá jeho větvemi. Er hat alles, was ein Apfelbaum braucht. A ta jabloň má všechno, co strom potřebuje. Und seine Früchte wachsen von ganz alleine. A ty plody na něm rostou sami od sebe. Liebe, Freude, Friede. Láska, radost, pokoj. Freude schon an zweiter Stelle. Radost už na druhém místě. Sie ist also sehr wichtig. Je velmi důležitá. Aber wie stellen wir uns einen frommen Menschen vor? Jak si ale my představujeme zbožného člověka? Ernst. Vážný. Sehr bedacht, jedes Wort genau abzuwägen, das er sagt. A dává pozor na každé slovo, které říká. Und wenn wir so einen Menschen sehen, a když vidíme takového člověka, dann könnte es auch sein, dass er einfach nur Zahnschmerzen hat. Pak by se mohlo stát, že má jednoduše bolesti zubů. Ein Leben in Fülle bedeutet,
Život v plnosti znamená, dass ich heute hier und jetzt schon alles bekomme von Gott, was mich freudig macht. Že tady a dnes dostávám od Pána Boha všechno k tomu, aby mě to učinilo radostnou. Es war in der Zeit, in der man von Europa nach Amerika ging, um dort ein besseres Leben anzufangen. Bylo to v období, kdy lidé z Evropy přijížděli do Ameriky proto, aby tam našli lepší život. Da hat ein Mann ganz schwer gearbeitet, damit er seine Familie, für seine Familie die Tickets kaufen kann für die Schifffahrt. A jeden muž tvrdě pracoval na tom, aby mohl koupit lodní lístky pro svoji rodinu. Und endlich hatte er das Geld zusammen. Konečně zhromáždil potřebné peníze. Sie packten alle Koffer und Taschen, die sie hatten. Zabalili si všechny kufry a tašky, které měli. Und nahmen ganz viele Lebensmittel mit, denn die Fahrt dauerte 6 Wochen. A vzali si sebou také spoustu potravin, protože ta cesta měla trvat 6 týdnů. Und dann saßen sie in ihrem Zimmer und die Zeit verging langsam. A pak seděli ve svém pokoji a čas jim ubíhal hrozně pomalu. Das Schiff bewegte sich übers Meer. Takže už byli na té lodi a ona plula velmi pomalu. In der Kajüte, genau. Seděli v kajutě. Und nach 3 Wochen war alles aufgebraucht. Sie hatten kein Essen mehr. Po 3 týdnech spotřebovali všechno jídlo, které sebou měli. Už žádné jim nezůstalo. Und der Mann nahm allen seinen Mut zusammen und ging zu einem Steward. Ten muž sebral všechnu odvahu, kterou měl a šel se zeptat jednoho stewarda. Und er fragte, ob er nicht eine Arbeit bekommen würde, damit er etwas Essen für sich und seine Familie damit verdienen kann. Chtěl vědět, jestli nemůže dostat nějakou práci, aby mohla vydělat nějaké peníze a pořídit si jídlo pro sebe a svoji rodinu. Und der Steward bekam große Augen. A ten steward na něho vrhl velké oči. Sind Sie blinde Passagiere hier? A říká mu, a vy jste tady slepí pasažéři? Nein, ich habe die Tickets da, schauen Sie. Aha, ne slepí, ale černí pasažéři. Ano, jste tady copak černí pasažéři? A ten muž odpovídá, ne, já mám koupené lístky. Da sagte der Steward, aber dann dürfen Sie hier doch essen, was Sie wollen. Wir haben überall große Tische mit viel Essen. Sie brauchen doch nur essen. A pak mu ten steward říká, no tak ale přece můžete jíst. Máme tady stoly, které jsou plné jídla a můžete jíst, kolik chcete. Meine Lieben, moji milí, ihr habt das Ticket für den Himmel bekommen. Dostali jste lístek do nebe. Und ihr dürft euch heute hier auf diesem Weg zum Himmel schon genauso freuen, weil alles euch zur Verfügung steht. A vy už se dnes na cestě, kterou jste začali do nebe, můžete tady na tomto místě těšit ze všeho, co vám Pán Bůh připravil. Gott schenkt uns so viele gute Gaben. Pán Bůh nám daroval tolik dobrých darů. Es wäre falsch zu sagen, oh nein, das ist zu viel. Bylo by špatné říkat, ale to nemůžeme, to je příliš mnoho. Ihr dürft euch freuen. Můžete se radovat. Heute hier und jetzt. Dneska, teď a tady. Es ist eine Freude Gottes, uns glücklich zu sehen. Je to boží radost vidět nás šťastné. Ich sage manchmal, dass auch wir Christen wie Staubsauger sind. Někdy říkám, že my křesťané jsme vysavače. Unsere Augen gehen nach unten wie ein Staubsaugerschlauch. Naše oči jsou skloněny na podlahu, stejně jako ta hadice toho vysavače. Und wir sehen nur den Schmutz auf dem Boden. A my vidíme jenom tu špínu na zemi. Und auch unsere Ohren gehen hinunter auf dem Boden. A také naše uši jsou skloněny k zemi. Wir hören nur das, was weggeworfen wird an bösen Worten. A slyšíme jenom to, co bývá odhazováno, jenom zlá slova. Habt ihr schon mal einen Staubsaugerbeutel aufgemacht? Otevřeli jste si už někdy pytlík z vysavače? Sind da Diamanten drinnen? Jsou v něm diamanty. Gold und Edelsteine? Zlato a drahé kameny? Große Geschenke? Velké dárky? Nein. In einem Staubsaugerbeutel findet ihr nur Schmutz. V
sáčku do vysavače najdete jen špínu. Wie soll etwas anderes herauskommen als das, was ich aufgenommen habe? Jak může vycházet ze mě něco jiného než to, co do sebe vstřebávám? Diese Männer nenne ich immer, oder Frauen auch, nenne ich Hindernismänner. A tyto ženy anebo muže nazývám jako lidi s překážkami. Sie können sich nicht mit denen freuen, die sich freuen. Oni se nedokážují radovat s těmi, kteří se radují. Hinter jeder Freude sehen sie ein Problem. Za každou radostí ti lidé vidí nějaký problém. Und sie sagen, du musst realist sein. A říkají, musíš být realistický. Und sie sagen, deine Haltung muss negativ sein. Tvůj postoj musí být negativní. Du musst also immer Hindernisse sehen, um realistisch zu sein. Musíš neustále vidět překážky, abys byl realistický. Das ist schon richtig. Je na tom něco pravdy. Aber die Hindernisse sind dazu da, dass wir sie wegräumen und beseitigen. Překážky jsou tady ale k tomu, abychom je odstraňovali, dávali pryč. Und dass wir daran wachsen. A tím budeme růst. Ein alter weiser Direktor einer Firma sagte einmal: Jeden starý moudrý ředitel jedné firmy jednou řekl: Ich habe in meinem Leben eine Menge Hindernisse zur Seite geräumt. Já jsem ve svém životě odstranil mnoho překážek. Und mir ist nie eines begegnet. A nikdy jsem nepotkal překážku, mit dem ich nicht fertig geworden wäre. Se kterou bych se nedokázal poradit. Vorausgesetzt. Za předpokladu, dass ich genug Vertrauen, Mut und Arbeitsfreude hatte. Že jsem měl dost odvahy, důvěry a radosti z práce. Das heißt für mich, höre auf zu kochen und zu fiebern. Zu zittern und zu. A pro mě to znamená, přestaň se třepat, přestaň se potit, přestaň nervačit. Du kannst keine gute Arbeit machen, wenn dein Tempo zu hoch ist. Nemůžeš udělat žádnou dobrou práci, když je tvé tempo příliš vysoké. Wenn du gut vorankommen möchtest, musst du langsam rudern. Pokud se chceš dostat dobře vpřed, musíš veslovat pomalu. Man muss bedacht rudern, um zu gewinnen. Musíš veslovat s rozmyslem, abys získával. Und eins meiner Mottos heißt? Jedno z mých mot, jedno mé motto říká: wer auf dem Wasser gehen will, muss aus dem Boot steigen. Kdo chce chodit po vodě, musí vystoupit ze člunu. Das heißt, wenn ich Großes tun möchte, wenn Gott durch mich Großes tun will. A to tedy znamená, jestliže Pán Bůh chce skrze mne udělat něco velikého, dann muss ich auch den Mut haben, den ersten Schritt aus dem Boot zu machen. Pak musím mít také odvahu udělat ten první krok z toho člunu. Ich werde so lange nicht auf dem Wasser gehen können, als Bild. A tak dlouho nebudu obrazně chodit po vodě. Solange ich nicht den Mut habe, den ersten Schritt zu machen. Dokud nebudu mít odvahu udělat svůj první krok. Wir brauchen in einem glücklichen Leben Vertrauen und Mut. Abychom měli šťastný život, musíme věřit a důvěřovat. Und wir brauchen Arbeitsfreude. A potřebujeme mít radost z práce. Passt das nicht in ein christliches Leben, Arbeitsfreude zu haben? Ne. Nehodí se to do obrázku křesťana mít radost z práce? Arbeiten mit allem Ernst und Nachdruck, ja, das akzeptieren wir. Pracovat se vší snahou a pílí a s určitým tlakem, to je něco, co akceptujeme. Aber mit Freude und Enthusiasmus einer Arbeit nachgehen, das ist ja schon sehr suspekt. Ale chodit do práce s radostí a entuziasmem, to už bývá podezřelé. Ich muss euch sagen, ich habe sehr viel Freude an meiner Arbeit. Musím vám říct, že mám z mojí práce velkou radost. Und auch wenn ich Tage habe, die sehr schwer sind und sie mich schon drücken. A i když přicházejí dny, které jsou pro mě velmi těžké a utiskují mě, erinnere ich mich, wie Gott mir immer geholfen hat in der Vergangenheit. Připomínám si vždy znovu a znovu, jak mi Pán Bůh pomohl v minulosti. Und enthusiastisch bedeutet aus dem Griechischen Enthusiasmus. Enthusiasmem znamená z řečtiny. Das heißt in Gott, entheu,
in Gott sein. Znamená to být v Bohu. Enthusiasmus ist etwas geistgesteuertes. Je to něco, co řídí Bůh. Der Geist, der die Freude und die Liebe und den Frieden schenkt. Boží duch, který nám dává lásku, radost a pokoj. Diese Arbeitsfreude wird mich in die Luft tragen. Radost z mé práce mě vynáší do vzduchu. Sie wird mir neue Visionen geben. Přináší mi do mysli nové vize. Sie wird mir in schwierigen Zeiten meine Basis sein. V těžkých dobách je pro mě mojí základnou. Und wird mich zu einem glücklichen Menschen machen, der glücklich in den Himmel gehen kann. A dělá mě šťastným člověkem, který šťastný může jít do nebe. Auch im Glauben gilt, dass die Einsichten wichtiger sind als die Tatsachen. I ve oblasti víry platí, že názory jsou důležitější než skutečnosti. Vergiss die Freude nicht. Nezapomínejte na radost. Eine ganz wichtige Sache in der Freude ist die Dankbarkeit. Ja, důležitou věcí v oblasti radosti je vděčnost. Die Dankbarkeit verstärkt die Freude und sie ist die Grundlage eines glücklichen Christenlebens, das Zufriedenheit schafft. Vděčnost posiluje křesťanskou víru a radost a je základnou, která působí v životě pokoj. Wenn es dir nicht gut geht. Jestli se ti dobře nedaří. Und wenn du meinst, dass ein Problem zu groß ist. Jestli si myslíš, že je tvůj problém příliš veliký. Dann kann es dir helfen, wenn du die Perspektive wechselst. Pak ti může pomoci, když změníš úhel pohledu. Und du von oben dein Problem betrachtest. A podíváš se na svůj problém zhora. Vergiss nicht, dass die Verheißungen in der Bibel auch dir gehören. Nezapomínej na to, že zaslíbení, která jsou v Bibli, patří také tobě. Gott hat so viele wunderbare Verheißungen gegeben. Pán Bůh dal tolik nádherných zaslíbení. Er sagt, sorge dich nicht. Říká, nestrachuj se. Er sagt, ist Gott für uns, steht in der Bibel, wer kann wider uns sein? V Bibli se dočítáme, když je Bůh s námi, kdo proti nám? Er sagt, alles ist möglich für den, der da glaubt. Říká, všechno je možné tomu, který věří. Er sagt, alles vermag ich durch den, der mich mächtig macht. A říká, všechno jsem schopen učinit skrze toho, kdo mě činí mocným. Glaubt ihr, dass Paulus sagen würde, seid alle Zeit fröhlich und betet ohne Unterlass und sage Dank alle Zeit für alles Gott, wenn es nicht wüsste, dass es funktioniert? Myslíte si, že by apoštol Pavel říkal, buďte za všech okolností radostní, modlete se bez přestání a vzdávejte díky, děkujte Bohu za všechno. Děkujte za všechno Bohu. Myslíte, že by to apoštol Pavel říkal, kdyby nevěřil tomu, že to funguje? Und er sagt, seine Kraft ist in den Schwachen mächtig. On říká, moje síla je mocí prostřednictvím slabých. Bist du schwach? Jsi slabý? Fühlst du dich matt? Cítíš se unavená? Bist du traurig? Je ti smutno? Hast du keine Perspektive für die Zukunft? Nemáš žádný výhled do budoucnosti? Dann bist du genau der Richtige für Gottes Medizin. Pak jsi právě ten správný případ pro božskou medicínu, lék. Völliges Vertrauen in Gott wird dir helfen. Plná důvěra vůči Bohu ti pomůže. Manchmal braucht es etwas länger. Někdy to potřebuje více času. Manchmal kommt die Hilfe ganz anders, als wir es erwartet haben. A někdy přijde pomoc úplně jinak, než bychom to čekali. Und manchmal wird dein Leben ganz anders, als du es gedacht hast. A někdy se tvůj život změní úplně jinak, než jsi smyslel. Als ich ein bisschen jünger war, so 17, 18. Když jsem byla o něco mladší, když mi bylo 17, 18. Da dachte ich immer, ich möchte mit 20, 21 Jahren Kinder bekommen, mindestens 6. Říkala jsem si, v
ve 21 a 20 bych chtěla mít děti, alespoň 6. Und ich möchte gerne Brot selber backen und Marmelade einkochen und meinen Mann schicke ich in die Welt zum Arbeiten. Chtěla bych sama upéct doma chleba a dělat domácí marmeládu a manžela budu posílat, aby šel do světa vydělávat peníze. Und Gott sagte, das ist ein schöner Traum, Gabi. A Pán Bůh mi řekl, máš pěkný sen, Gabi. Aber ich möchte, dass du glücklich wirst. Ale já bych chtěl, abys byla šťastná. Und schenkte mir keine große Familie. Nedaroval mi žádnou velkou rodinu. Ich habe keine eigenen Kinder bekommen. Nedostala jsem, nemám žádné vlastní děti. Aber ich backe selber Brot und koche Marmelade. Ale sama peču domácí chleba a dělám domácí marmeládu. Ich wollte Medizin studieren. Chtěla jsem studovat lékařství. Aber ich dachte, weil ich keine Eltern mehr hatte, 6 Jahre wären zu lang für ein Studium. Ale protože už jsem neměla žádné rodiče, říkala jsem si, 6 roků to je moc dlouhé studium. Und so habe ich Theologie und Pädagogik studiert. A tak jsem se pustila do studia teologie a pedagogiky. Das hat mich genauso lang gekostet. Studovala jsem to stejně tak dlouho. Aber Gott wollte, dass ich glücklich werde. Ale Pán Bůh chtěl, abych byla šťastná. Und nach Jahren hat mich in ein Krankenhaus geführt. A po letech mě dovedl do nemocnice. Und da habe ich meine Medizin. A tam dostávám svůj lék. Und ich habe auch noch Medizin für die Seele. Mám také lék pro moji duši. Und ich habe von Gott besondere Aufgaben bekommen. Dostala jsem od Pána Boha zvláštní úkoly. Ich habe durch meinen Mann eine Tochter. Já díky svému muži jsem získala dceru. Und stellt euch vor, ich bin schon 2x Großmutter. A věřte tomu, já už jsem 2x babičkou. Auch wenn es keine eigenen Kinder waren. I když jsem neměla vlastní děti. Es sind wunderbare Kinder. A jsou to nádherné děti. Es sind meine Enkelkinder. Jsou to moje vnoučata. Und hat mir viele, viele Babys geschenkt. A Pán Bůh mi daroval mnoho a mnoho malých miminek. Als ich damals die Babybox einführte. A když jsem tenkrát zavedla v naší nemocnici Babybox. Ich habe jeden Tag ein Baby, ein Neugeborenes am Arm. A každý den jsem měla na rukou v svém náručí čerstvě narozené miminko. Gott wollte, dass ich glücklich werde. Pán Bůh chtěl, abych byla šťastná. Ich dachte, ich will nicht heiraten. Já jsem si říkala, nechci se vdávat. Ich bin zu alt. Už jsem na to stará. Ich will arbeiten. Já chci pracovat. Und ich bin in eine andere Wohnung gezogen. A nastěhovala jsem se do jiného bytu. Und da hinten habe ich meinen Mann sitzen. A tam vzadu v lavici sedí můj muž. 3,5 Jahre habe ich ihn nicht bemerkt. A 3,5 roku jsem si ho nevšimla. Bis mir einen Brief geschrieben hat, obwohl mein Nachbar ist. A až mi jednoho dne napsal dopis, přestože byl mým sousedem. Gott braucht manchmal harte Maßnahmen, einen wach zu rütteln. Pán Bůh někdy potřebuje silné prostředky, aby s člověkem dokázal zatřepat. Gott wollte, dass ich glücklich werde. Pán Bůh chtěl, abych byla šťastná. Und das habe ich gelernt, dass das Realität in meinem Leben ist. Naučila jsem se, že je to realitou mého života. Ich möchte euch heute zum Schluss einen ganz wichtigen Satz mitgeben. Chtěla bych se s vámi podělit dnes nakonec o jednu velmi důležitou větu. Der mir immer wieder hilft, wenn ich ein bisschen traurig bin. Která mi vždy znovu a znovu pomáhá, když jsem trošku smutná. Ein Pfarrer hat ihn gesagt. Řekl tu větu jeden farář. Er sagte, Gott möchte nicht, dass wir durchs Leben kriechen. Řekl, Pán Bůh nechce, abychom se životem proplazili. Sondern, dass wir als aufrechte, frohe und zuversichtliche Menschen durchs Leben gehen. Chce, abychom životem prošli jako vzpřímené, radostné a spolehlivé osoby. Ich brauche nicht gekrümmt sein. Nepotřebuji být zohnutá. Weil ich denke, das ist demütig. Protože myslím, že je to pokořující. Ich brauche mein Gesicht nicht im Staub haben. Nepotřebuju upírat svůj pohled do prachu. Weil ich denke, dass ich Gott damit zeige, wie klein ich bin. Protože si myslím, že bych tím Pánu Bohu jen ukazovala, jak jsem malá. Nein. Ne. Gott möchte nicht, dass wir durchs Leben kriechen. Pán Bůh nechce, abychom se životem proplazili. Sondern dass wir als aufrechte, frohe und zuversichtliche Menschen durchs Leben gehen. Ale abychom
životem prošli jako vzpřímené, radostné a zufrzichtliché, ne spolehlivé právě, ale zufrzichtliché. Hoffnungsfrohe. Ano, lidé jako lidi, kteří mají naději. In Philippa 4, Vers 6 und 7 steht. Ve Filipenským, ve 4. kapitole a ve verši 6. 7. Macht euch keine Sorgen. Je řečeno, netrapte se žádnou starostí. Sondern wendet euch in jeder Lage an Gott. Nýbrž obracejte se v každé situaci na Pána Boha. Und bringt ihm eure Bitten. A přinášejte mu své prosby. Tut es mit Dank für das Gute, das ihr schon erhalten habt. Činte to s díkem za to, co už jste obdrželi. Und der Frieden Gottes. A pokoj Boží. Der unser Begreifen weit übersteigt. A který je nad naše chápání. Wird euer Denken und Wollen im Guten bewahren. Zachová vaši mysl a vaše chtění v dobrém. Weil ihr mit Jesus Christus verbunden seid. Protože jste spojeni s Ježíšem Kristem. Amen. Amen. Unser guter Vater im Himmel. Náš dobrý Otče, který jsi v nebesích. Es gibt so viele Sorgen. Je tolik starostí. So viel Traurigkeit. Tolik smutku. So viele Probleme, die uns das Leben schwer machen können. A tolik problémů, které nám náš život stěžují. Aber ich möchte dich heute ganz besonders bitten, dass du in uns die Freude stark machst. A chci tě ale dneska obzvlášť prosit o to, aby si nás posílil v radosti. Herr, du hast uns eine Freude versprochen, die andauern wird. Ty jsi nám zaslíbil radost, která bude trvalá.
Du hast uns einen Frieden versprochen, der nicht aufhört. Ty jsi nám zaslíbil pokoj, který nikdy neustane. Herr, wir nehmen deine Verheißungen heute an. Pane, my přijímáme tvá zaslíbení za své dnes. Wenn du uns sagst, dass wir uns nicht sorgen sollen, dann wollen wir versuchen, das auch nicht zu tun. Když nám dnes říkáš, že si nemáme dělat starosti, tak se chceme pokusit také o to si je nedělat. Denn unser Leben ist ganz in deiner Hand. Protože náš život je celý ve tvých rukou. Du liebst uns mit all unseren Problemen und Sorgen und Nöten. Ty nás miluješ se všemi našimi problémy, starostmi a naší bídou. Und die meisten Probleme und Nöte haben wir dir bereitet. A to většinu problémů jsme ti způsobili my sami. Und trotzdem wissen wir, dass du in der Ewigkeit auf uns wartest mit einem Herzen voller Freude. Přesto víme, že nás na věčnosti čekáš se srdcem naplněným radostí. Du hast alles dafür getan, dass wir heute schon glückliche Menschen sein dürfen. Udělal jsi všechno pro to, abychom my už dnes mohli být šťastnými lidmi. Lass uns ein Licht sein, das in dieser Welt strahlt. Dovol, abychom byli v tomto světě světlem. Lass uns nicht nur Lehren verbreiten, sondern auch das, was du sagst, wir sollen glücklich sein. Nauč nás šířit nejenom naše učení, ale také to, že říkáš, že máme být šťastní. Lass uns einander lieben und uns stark machen. Nauč nás navzájem se milovat a posilovat. Und in dieser Freude dürfen wir auf dich in der Ewigkeit zugehen. V této radosti se můžeme setkat na setkání s tebou ve věčnosti. Herr, ich danke dir, dass du jeden Einzelnen hier segnen möchtest. Pane, děkuji ti za to, že každému, kdo je tady dnes přítomný, chceš požehnat. Und dass du in jeden hier ein Samenkorn der Freude legst. A že každé, do každého zde chceš vložit semínko své radosti. Das zu einem großen, starken Baum wird. Které vyroste v mohutný, obrovský strom. Danke. Dass du uns liebst. Děkuji ti za to, že nás miluješ. Danke, dass du uns hörst. Děkuji ti za to, že nás slyšíš. Und danke, dass wir deine Kinder sein dürfen. A děkuji ti za to, že můžeme být tvými dětmi. Amen. Amen.